Teď jdeme k nám do gymu, kde na mě kromě Andreho Reinderse bude čekat i můj kompenzační trenér Martin Šmídl. No a máme vlastně s Andrem silový trénink, po kterém mě s Martinem čeká kompenzace, nějaký protahování a vlastně takový stretching, no by se dalo říct. Abych řekl pravdu, tak tenhle zápas pro mě znamená hodně. A myslím si, že víc než pro kohokoliv jiného na té akci bude jako zápasit, protože po skončení Octagon výzvy jako reality show, tak jsme měli vlastně všichni kluci zápasit na Octagon 4 v Bratislavě. Nicméně to se mě nepodařilo kvůli tomu, že jsem měl zranění ramena, to je naštěstí už teď v pohodě. Takže pro mě je to vlastně první zápas po tom, co jsem opustil vilu. Takže se logicky chci předvést, chci ukázat a kvůli tomu ta příprava probíhá tak, jak probíhá. Je to kluk, který má skvělé fyzické dispozice a umí se svým tělem pracovat a učit se velmi rychle. A už je to postoj velmi nebezpečný. A to nemluvím o tom, když to soupeře dostane na zem a tam už myslím, že dokáže předvádět věci, kdy prostě jeho soupeři jsou o jeho krok nebo dva za ním. To je vlastně můj první zápas do 77 kg a cíle vlastně jsou vyhrát prostě letos všechny zápasy, které mi přijdou pod ruku a nejlíp získat titul. Takže myslím, že to čtyři, který má i mentální psychické dispozice k tomu být opravdu hvězdou. A pokud se dostane k té své hře, tak myslím, že už nepustí ze svých spárů a prostě utahá, uvláčí ho a nahází ho. Takže takový je plán.